Jedna třetina potravin prodávaných v Česku a v Německu se liší, přestože mají stejný název, značku i balení. Cena je přitom buď stejná, nebo v Česku dokonce mírně dražší. Jak je to možné? Proč se proti tomu Češi nebrání? A jak kvalitní potraviny se tedy v Česku dají koupit? Roman Vaněk, Pražský kulinářský institut. Zdravím vás. Já vás také a děkuji za pozvání. Tak vy jste autorem už legendárního výroku, že Česko je odpadním košem Evropy. To jste řekl před lety v Reflexu. No, platí to pořád? Já si myslím, že to už neplatí až tak. Zmenšila se popelnice? Jo, zmenšila se 100% popelnice. Tenkrát to platilo absolutně. Jo. Od té doby se událo spoustu věcí a my jsme si začali uvědomovat v téhle zemi, že něco tak základního, jako je jídlo, je velmi důležitý. A začali jsme ho skloňovat všemi pády, ať už dobře nebo úplně špatně, každopádně skloňovat. Takže se něco posunulo. Posunulo, ale pořád jedna třetina potravin v Česku a v Německu, když vytáhneme toto srovnání, tak potraviny, které by měly být stejné, tak se liší co do obsahu. Vysoká škola chemicko-technologická a potravinářská komora udělali test. A třeba známý margarín měl v Česku jen 60% tuku, v Německu 70%, ten samý. Nebo rybí prsty, jedné známé značky, měly v Česku o 7% méně masa než v Německu. Toto vám vadí? Pochopitelně, že by to vadí. To musí vadit i vám a musí to vadit pochopitelně úplně každému, že jo? Já to nikdy ani nevím. No, já vám řeknu, já to ani občas taky nevím, jo. A to se o to skutečně denně zajímám. Takhle to je. Tady se trošičku furt u nás dohánějí možná nějaký excesy právě z těch západních zemích, no tak se tady na to malinko víc vydělá. No. Jak si to může výrobce dovolit? A proč by nemohl, když mu to trh dovolí? Jo? Na tohle to asi těžko budou existovat nějaký regule, jestliže zabředneme mimo nějaký HZO a DOP a VOP jednotlivých zemí, tak proč by si to nemohli dovolit, když co není zakázáno, je dovoleno. Jo? Já vím, že se argumentuje i tím, že tady je menší kupní síla, pochopitelně, že je menší kupní síla. Nicméně, a lokálními chutěmi se taky argumentuje. Což je ale občas pravda. No, jo. Ale třeba u obsahu masa v nějakých rybích prstech vlastně argumentovat lokální chutí. O tom si tady nemusíme povídat, to je naprosto jasný. Jo. Ale je pravda, že to nejsou náhodné věci, to, že se dejme tomu v margarínu objeví méně tuku nebo víc vody, to pochopitelně náhodný není. Ale existuje řada studií, kde se na nás testuje daná potravina a co komu chutná, víte, ale tohle je věc, která se dá velmi zajímavě obejít. Jo. V uzeninách je to strašně jednoduchý. My jsme, a to nejen my, teďko myslím vyspělé lidstvo, je závislý na soli a na cukru. Že jo. My jsme čím dál tím více závislí na soli a cukru. Takže čas od času stačí akorát vyrobit tu uzeninu trošičku slanější, dát jí trošičku víc barvy, než je běžné. A už normální člověk, který jak si svolí k tomu být takhle testován, řekne, ono je to takový pikantnější. Jo. A tím my se jaksi srovnáme s tím, že je to pikantnější, že to neobsahuje maso, ale obsahuje to soju, obsahuje to mouku. A takhle žijeme. My prostě musíme začít používat víc selský rozum. Zlenivěli jsme tady. Pokud kvalitu tedy potravin v obchodech má vlastně v rukou zákazník, co ale může dělat? Když mu to vlastně dovolí výrobci, ten trh, co může udělat zákazník? Může dělat to, co se momentálně děje. V současné době já mám pocit, že absolvujeme v této zemi jakousi vědomostní konjunkturu o potravinách a o jídle a o gastronomii jako takové. Podívejte se, jakým způsobem se dneska slovo jídlo nebo gastronomie skloňuje. Když se skloňuje všemi pády pořád, což dejme tomu před těma 5 lety vůbec nebylo, když se
tenkrát v podstatě, což už je pro gastronomii v téhle zemi obrovsky dávno, těch 5 let, když jsem řekl, ano, jsme odpadkový koš Evropy, tak to byla bomba. Dneska to používá každý od, já nevím, od parlamentu až úplně po tetičku traktoristy vomáčky, chcete-li. Jo. Co ale může udělat zákazník s tím, když ten stejný výrobek se liší co do obsahu v Česku a v Německu? Protože ptala jsem se na to taky ministra zemědělství Mariana Jurečky, byl tady teď před pár dny a ten řekl, že vlastně Evropská komise tohle vůbec nijak centrálně řešit nechce. Jako kdyby se východ Evropy nebral moc vážně, právě co taky se východ Evropy nebere vážně, co se potravin týče, pochopitelně. Jo? To je pravda. A celá Evropská komise, když o tom hovoříte, víte, já mám trošičku začínám mít starost, a ne malou, o to, že kamkoliv teďko přijedete, tak vlastně vidíte stejný německý salámy a stejný německý sejry a stejný regály. My prostě začínáme, nebo jednotlivé země té Evropské unie začínají ztrácet svoji vlastní integritu. Takhle to je, jo? A takhle se to doopravdy jmenuje. A to, že ten sýr stejného typu koupíte v Německu laciněji než tamhle, ano, koupíte. Ale to, co s tím můžeme dělat my, lidé, kteří jdeme s tím nákupním košíkem dovnitř, já si myslím, že s tím děláme, jo? A děláte s tím především vy novináři, že na to začínáte upozorňovat, a to velmi silně, ať už dobře nebo špatně, to je prostě jedno, ale momentálně se o tom opravdu hovoří. A to je jediná možnost, jak si něco posunout dál. Když tady bude jeden človíček křičet a tohle je špatně, tak se nestane nic, než když jaksi celá společnost začne to daný téma řešit. A to se teď momentálně řeší, to je fajn. Takže mohou ale obchodní řetězce ovlivnit kvalitu potravin, které prodávají. A pak je otázka, jestli to dělají. A nebo jestli jen tlačí na cenu a tím právě nepřímo způsobují to, že třeba v českých obchodech, obchodních centrech se objevují potraviny, které jsou méně kvalitní než v Německu. Ty loukostové potraviny z řetězců nevymizejí. To je prostě jasná věc. To, co se může maximálně stát, že se zvýší o trochu více kvalita těch low-costových věcí. Dejme tomu minimálně na úroveň teda toho Německa, jak jste zmiňovala na začátku, což se začíná už i v některých těch řetězcích dít. Oni jaksi sjednotili nákup do toho, kdy ta jedna konzervička už není dělaná pro východ a vyspělý, gastronomicky vyspělý západ, ale začali dělat prostě tu konzervu jednu. Tudíž zvýšili, dejme tomu, podíl masa, snížili podíl šmakulát a tak dále a tak dále. Ale dokud bude existovat, dokud nebudeme vědět více o jídle, dokud se o něj více nezačneme zajímat, no tak se to prostě bude dít. Jo? S tím my dva těžko něco uděláme. Je to jenom o edukaci. Jenom. My se prostě musíme ještě víc a mnohem víc zajímat o to, že kuřátko se prostě nenarodilo v supermarketu, že kravička není fialová, že teda existují výrobky, které jsou lacinější, a proto se do nich musí přidat zákonitě toto, aby mohly být lacinější, a nemůžeme prostě dělat jakýsi hony na čarodějnice. Podívej se, kolik oni tam toho dávají, a to je špatně, ale... A stojí to pár korun. My prostě musíme pochopit, že je-li něco levnější, což je v pořádku, když je to poživatelný, nebo když je to schválený k jídlu, a stojí to málo, tak proč to takhle stojí? Ale nemáme právo křičet, podívej se, co oni nám dělají, když na druhou stranu už dneska máte možnost v těch řetězcích koupit i mnohem kvalitnější věci. Jo? Jak kvalitní potraviny se tedy vůbec v Česku prodávají? Jaké se dají koupit? Samozřejmě, že... A jestli musí člověk příliš hledat, aby je našel? Ty opravdu kvalitní. Ano,
musí hledat, aby je našel. Ale teď hovoříme opravdu o, řekněme, o extrémech. Dnes pochopitelně takový ty každodenní průměrně kvalitní potraviny na tom trhu jsou. Jo. My se je akorát musíme naučit hledat a musíme je chtít hledat, protože ať chcete nebo ne, tady určitá skupina tlačí kvalita a bio a slow food a já nevím, co všechno. To je všechno pěkný, ale tyhle věci můžeme řešit zároveň s jakousi ekonomickou konjunkturou. Jestli prostě v té kapsičce na to nebudu mít peníze, tak zase půjdu a koupím to, co možná nejlevnější může být. Vemte si, že existují, a to začala Británie, že jo, takový ty studie, co jdeme koupit, než projdeme dovnitř do obchodu a s čím se vracíme z obchodu, jo? Takže když vcházíme dovnitř, tak všichni kupujeme low fat, no fat, trans fat a bio zásadně a organic a veselý zvířátka, veselý zeleninky. A za tou kasou najednou zjistíte, že kupujeme letákové věci, ty nejlevnější věci, že dáme vždycky přednost ceně, což je částečně logický, ano. Ale protože my jsme tady 25 let neslyšeli nic jiného, než prostě cena, ale už jsme neslyšeli zdraví, kvalita, chuť. Autentická chuť, jo. My rádi teď používáme PR-ově jo to za první republiky, jo to babička, jo to tradiční, jo. Ale ono to něco stojí, to babička a tradiční a tak dále.